Čus ze Švrýka a dneska už Švrýko se z dalšího Minecraftu a dneska lidi budeme konečně tady mít další díl z Craft Goda, neboli z boha z Minecraftu, jednoduše. A dneska ještě na začátek vám chci říct, že přišel jsem na jednu novou variantu, vlastně přišel jsem na to, že když spojíte villagera se srdíčkem, tady tohle farmáře se srdíčkem, což je život, tak stvoříte prostě zvíře, což je celkem cool, takže konečně máme nějakou vlastně novou věc, kterou vlastně můžeme takhle krásně jako rozvíjet. A já si myslím, že na 100% zvíře budeme moci míchat úplně s čímkoliv budeme chtít, protože co si budeme, když třeba, hej, schválně zkusíme sníh a tohleto. A polární medvěd, nice. Ok, takže jako fakt to evidentně bude, prostě mi to takovým random napadlo, když jsme mu v tom zimním biomu to takhle jako prostě spojit. No, takže to bude celkem parádička, protože tady jako, wow, to bude celkem zajímavý. Jinak polárního medvěda rovnou můžeme využít sem, protože mám takový dojem, že tady momentálně, jo, je polární medvěd, takže instantně ho tady hodím a nice, máme polárního medvěda. Nicméně lidi, a ještě dneska, než se do toho pořádně vrhneme, ještě budeme zase vytvářet nějaký nový věci, chtěl bych vám hrozně poděkovat za tu vaši aktivitu u téhleté série, což je super, úplně totálně mě to překvapilo. A hej, budu moc rád, když ještě podpoříte tenhle ten díl a možná i třeba i další, protože na 100% dneska nestihneme úplně kompletně všechno. Nicméně, že pokud tady bude prostě přes 800 lajků, budu za to strašně moc rád, hoďte tam ten like a nezapomeňte lidi taky určitě hodit i odběr, protože samozřejmě odběr prostě nic za ní nedáte, je to zdarma, hoďte tam i ten zvonek, protože proč ne, hoďte to tam. Nicméně, mohli bychom teda pořešit nějak tady ty zvířata, protože přece jenom už máme teda to zvíře, tak bychom to mohli nějak teda pořešit a mohli bychom tady třeba dát teda zvíře a to třeba, ojojoj, lidi, máme masíčko, paráda, takže máme maso, super. Mi tak napadlo, jestli nemůžu náhodou smíchat právě vajíčko s tím, nemůžu a nemůžu náhodou smíchat vajíčko ještě s nějakýma třeba, počkej, s týma tím, nevím, proč mi to napadlo, třeba s týma tím. Máme slepici, počkej, slepici já už máme, ne? Počkej, protože slepici tady jsem viděl, takže mám takový den, že slepici, počkej, však my ji nemáme. Není v těch čestkách, ne? V těch čestkách není, tak jak to, že můžeme mít slepici, sakra, co to sakra je, tohle to nějaký divný donkey. Teďko taky ještě podle mě nemůžeme udělat, pak tady je vagón. Co máme tady dál? Máme to tady docela dost, jo, to je potom mula, jednoduše sapling, ten na 100% bychom měli mít, protože strom máme, takže reálně by sapling tam někdy měl být. Co tu je dál? Seno, potom nějaká ta chajda, že jo, chápeme se, maso, hele, maso máme, takže maso dáme sem. Okej, okay, tak tohoto bych rádi nečekal, že tady budeme mít prostě, jak to říct, řezničinu pořádnou, to bych fakt nečekal. Máme tady ovoce, seed, počkej, seed máme u sebe, tak ten můžeme taky použít. Instantně máme tady políčko a strom, ten máme i u sebe, takže ten můžeme tady taky momentáčku dát, takže super. Pojď to tam. Vy jste tady jako udělali stromy, jasně, mě se tady teda tím pádem jako vystaví potom nějaký barák, chápu, to bude celkem zajímavý, já jsem celkem dost zvědavý, jak to tady potom bude vypadat, no okej, okay. Teda si myslím, že jo, ještě mlíko, ty kráso, no, tak to bude celkem zajímavý, tu slepici teda nevím, co sní, jo, nevím reálně, co sní, nicméně, ale vezmeme si samozřejmě zvíře, a můžeme teda zkoušet třeba vytvořit prase, protože máme bahno, bahno máme vytvořený, tak bychom bahno mohli právě spojit se zvířetem a mohl by z toho být třeba prase. Mě tak jako napadá, protože prase se rádo to válí v bahně, že by to reálně dávalo prostě logiku. Tak počkej, vezmeme si tady takhle to bahno, dáme to teda do tohohle a zároveň teda i to zvíře. Ano, a je to tam prase, máme krásně vytvořené prase, super. Prase rovnou, počkej, ale kam ho dáme to prase? Je to tady? Ne, tady je mlíko, tak počkej, prase tady na 100% někde bude, kam bychom ho mohli dát, vagón, kam s tím prasetem, teďko nevím, mám potom karotku, jasně, to ovoce teda taky reálně nevím, kam teda potom strčíme, možná to prase bude někde tady jako za rohem, jo, že se tady možná teďko někde tady dá, já teďko nevím, kde byly všechny ty body, kde můžete mu teďko někoho tady takhle dávat. A tady teda vůbec není nic, jo. Tak teda nechápu teda kam s tím prasetem, kam ho potom teda strčíme. Možná jestli to prase nebude tam na tom začátku ještě? Hej, já teď vůbec reálně nevím. Musíme se na to ještě tak kouknout, jestli to, hele,
Vajíčko. Jestli to nebude prostě třeba tamhle ještě jako na tom začátku, no, musí to teda nějak projít. Ale určitě dneska prostě budeme chtít určitě takhle toho hodně vycraftit. Tady na tohletou oblast úplně totálně kašleme, protože jste to viděli minule, že prostě tahleta oblast je úplně totálně bugnutá, takže na to úplně totálně zvysoká kašlu. Protože to jinak jako ani nemá cenu, jako jo, prostě to s tím jako nic nevytvoříte, jako když to tam prostě momentánečko nejde dát. OK, ale co máme teda tady? Tady máme králíka, jak můžete vytvořit králíka? Schválně zkusím dát, že, počkej, human, psa, to jsem nečekal, dobře, ale tak zvíře, s čím by mohlo být jako králík? S čím by to mohlo být? Jako jediné, co mi jako napadá, tak maximálně ještě jakože země, to bych mohl dát, ale to je dirt ne, to je například grás. Kráva, yes, lidi, máme krávu, no, ale to je tak jakože všechno, viď, jako teďko už reálně nevím, co bychom jako mohli teďko spojovat. Teď je to trošičku takový jako dilema, já ten strom nám asi doháje a joj, moc se musíme nějak dostat. Vypadá to, že tady asi už toho moc dávat nebudeme moc, nebo jako prostě musíme přijít na to, kam to přesně máme jako položit. Tady máme toho člověka. Musíme prostě přijít na to, kam to máme položit. Třeba teďko tady na to koukám, že tady máme dokonce i auto, máme vytvořit. A tak nějak trošičku přemýšlím nad tím, jak vytvořit auto. Jediné, co mě napadlo, jinak by the way zkoušel jsem vytvořit znova teda loď a už to konečně jde, takže evidentně to updateovali, takže super, jsem za to rád, že konečně máme loď. Tak ji zkusíme potom tam rovnou instantně dát, jo. Zkusíme to. Jinak teda s tím autem, tak mě napadlo, když spojíme třeba kolo a dřevo, aha, tak to máme kart. Počkej, co takhle třeba spojit? Počkej. Kára? Ona kára jede na pohon, že jo, nějaký. Takže kdybychom udělali třeba olej nebo ropu, tak bychom možná jich s tím mohli spojit. To by možná reálně mohlo fungovat. Počkej, já schválně teda zajdu momentálně teda jen pro ty bedničky, tak počkej, asi půjdeme momentálně sem. Hele, tady můžu dokonce psa, jenom koukám na to, já jsem tady rychle prohlídnul. A sem můžeme dát teda psa, takže máme tady pejsky, super, takže máme o pejsky postaráno. Jdeme se kouknout teda ale na tu káru, protože já mám takový blbej dojem, no blbej, dobrý dojem spíš, že už máme vytvořený ten olej, ne? Tak nemáme žádný olej. No to je škoda. Proč mi napadlo, že prostě když uděláme třeba nějaký palivo, že jo, prostě, tak to palivo, když spojíme s tím, tak by to mohlo prostě fungovat, ale když nemáme palivo, tak je to ještě jako špatný. Tak teda potom musíme nějak jako přijít na to, jak udělat teda vůbec jako palivo. A teď by mě fakt zajímalo, kam máme dát třeba krávu a takhle, jo, prostě. Pojďme projít ještě třeba tady hodu celou farmu. Jestli tam náhodou nemůžeme dát nějaký věci, které prostě bychom mohli už takhle jako využít, jo. Protože, že kráva, jo. Danky, to nic, já si to prostě nepamatuju, co tady zase je, tady je vagon, tady byla ta mula, že jo, to si pamatuju. Co máme teda tady, tady je sapling, kámo, jo, sapling ten ještě taky nemám. Sapling budeme muset nějak pořešit, karotka, seno, ovoce, no tak jako já reálně nevím, kam teda mám dát krávu, jako. Já tady vytvořím krávu lidi a prostě ne. Krávu nemůžeme nikam dát, tady máme třeba mlíko, prostě, jak chceš kámo udělat mlíko, když dáš krávu a dáš prostě třeba kybrík? Já nevím, jak třeba jak udělat kybrík, jo, prostě to fakt nevím, ale když vezmeš, počkej, water, ne, nebude z toho mlíko, to by bylo trošku divný, že jo, ale kráva a člověk, taky tě vám to nedá mlíko, kráva a, hej, nevím, čas, taky nic. Tak, já lidi reálně nevím, tohle už mi přijde fakt docela divný, že když tam prostě cokoliv s tím spojíme, tak prostě nic se nestane. To je fakt divný. Jdeme zkusit ještě tu loď, protože ta loď mě fakt jakože zajímá. Jestli tu loď už budeme moci dělat, tak to bude instantně parádní. Já budu tak moc rád, když tady ta loď teďko bude moc bejt, protože jestli to teďko nedáme, tak já už fakt nevím. Prosím, řekni mi, že to jde. Jo! Lidi, jde to, konečně to funguje, díky bohu za to, takže skvělý, takže tam dáme ještě tu kartografii a tím pádem bychom měli mít asi celý ostrov jeden hotovej. Tu kartografii jsme říkali, že byla, jsme se to jednou na to koukali, že to byla loď a papír nebo člověk, pokud se nemýlím, ať koreálně nevím, čekaj, tak dáme loď a aha, jo, kartografie, super, takže máme kartografii. Já tady teďko nasednu do lodičky, ať jsme rychlejší, protože tady je takhle jednodušší, jak tady můžete prostě přes to nějak jako jezdit, že jo.
A jsme tady, skvělý, hodíme to tam a máme to. Kartografie. Kámo, máme kompletní celý jeden ostrov. Teda alespoň já si tak myslím. Jo, nic tady vůbec reálně není, díky bohu za to. Takže vycraftili jsme úplně kompletně celý ostrov. Já už se o ten ostrov vůbec nestarám, díky bohu. Co mi teďko napadlo, tak je ještě to, že bychom třeba tu krávu mohli spojit s prací, protože přece jenom na té krávě děláte nějakou práci a tím získáte mlíko. Yes, takže máme mlíko. Skvělý. A zároveň mě ještě napadlo, co takhle zkusit třeba na plant dát čas, tak no ne, to nemáme seno. Nebo na tohle to dát, počkej. Flower. Máme kytičku a máme kytičku už odemklou. Máme, aha, tak nic, já jsem si myslel, že kytičku ještě odemklou nemáme. Nevadí, ale já právě přemýšlím nad tím, nad tou kupkou sena, jo, právě přemýšlím, jak vytvořit kupku sena, co takhle udělat právě ten plant, ale s čím to prostě udělat, počkej, máme ten tool, jestli se to nedá právě spojit právě s tím tool, nebo s farmářem, ale počkej, ne, farmář ne, a tool, taky tool nic, Tak to je docela divný, tak nevadí, nebudeme to zatím řešit, dáme tam teda to mlíko a třeba se nám odemkne právě ta kráva, abychom ji tam rovnou šoupli a tím pádem budeme mít jakoby zase vyřešení další různý jako jiný věci, že jo, takže za to budu moc rád. Takže mlíko, to bylo teda tady sem, teď tady prostě bude prase, na 100% tomu věřím, hele, mlíko, yes, ty jak tady máte prostě nějaký lavičky, ne prostě, že to můžete někomu třeba dovést, to je cool, to se mi líbí. Ok, takže to bychom měli. A teďko musíme teda vyřešit nějaký teda ty další věci, no, to seno boha. Jak na to mám přijít boha? Nebo koně, to by se taky možná mohli vyřešit. Vagón, ten bychom taky mohli, to by mohlo být něco tady s tímhletím kartem. Jdeme to pořešit. Napadla mi ještě jedna ta samá věc, co jsme teďko řešili právě s tou prací. Že co takhle třeba dát právě jakože ty u těch rostlinek, jo. Je to tam, lidi, máme to seno podělaný, takže máme seno a právě to seno na 100% pomocí sena budeme moci taky třeba něco vycraftit. Zkusíme seno třeba spojit se zvířetem, jestli schválně se nám něco nevytvoří, hele. Oh yes, hej, máme to tady, tak skvělý. A vezmeme to teda z té čestky a zkusíme to teda spojit právě s tím zvířetem. Třeba by nám mohl vyjít třeba ten kůň. Já si myslím, že kůň by reálně z toho mohl vyjít. Uvidíme, schválně. Seno. Seno, to máme tady, takže seno si takhle vezmeme trošičku. Seno a zvíře, yes, takže máme koně, myslel jsem si to dobře, počkej, ale to je horse. Horse myslím, že tady nikde není, že jo? Osel, jak udělat osla? To mi jako sakra řekne co jak je, jak, vagón. Počkej, není to tak, že když spojíte právě tu káru s tím koněm, tak dostanete právě vagón? Možná by to mohlo dávat dohromady se. No jo, hele, vagón, je to tam lidi. Máme vagón a ten tady rovnou můžeme dát a třeba se nám něco nového zase odemkne. Hele, šup, je tady. Nice, to vypadá dobře, takhle, jak to můžu takhle propojit. A dále tady teda máme můl. Mula to je jako co? To jako reálně nevím. Sapling, počkej, sapling, ten bychom taky mohli pořešit. Sapling sice nemáme, ale myslím si, že sapling bude jednoduše vyřešený tím, že vezmeme seedy a dáme tam čas a máte sapling. Nechápu trošičku, proč jsem ho ještě reálně neměl. Je to možná tím, že jsem měl vlastně tenhle ten strom a že jsem jeho instantně použil ještě jako na to ten čas a tím jsem jakoby vytvořil, že ten strom jakoby už byl z něho prostě, chápeme, strom, jo. No, kápeme se. Trošku nějak jako tady okecávám, nechápu, no. No, takže, dobrý, to byl, to jste taky teda měli, super. A tady máme potom karotku, tu bychom nějak mohli pořešit. Třeba, počkej, nebo plant, ne, to nic. Mě napadlo, jako, že by třeba jako ten králík jako něco takhle žral, ale to asi ne. Ale, jako jak máte sakra propojit toho králíka s... jako smrkví, ne smrkví, jako chápu, jak vytvořit mrkev nebo králíka, protože bychom, já si myslím, že králík se vytvoří, když dáte zvíře a mrkev, logicky, ale jak chcete vytvořit mrkev? Oh yes, lidi, je to tam, mám teda konečně mrkev, myslím si, že mrkev potom propojíme s tím zvířetem a bude tam na 100% ten králík. Díky bohu za to. Jinak všiml jsem si toho, že mám dokonce i jablíčko, což je fruit. Bohužel teda jako nevím od kdy to mám, ale měl jsem to tady celou dobu, můžete si všimnout celou dobu ve videu, že jsem to celou dobu u sebe měl. Nevím, jak se mi to tam jako vzalo, no to je jedno. Nicméně, ale jak teďko pořešit právě tu barabiznu? Já myslím, že použijeme barák a na ten barák bychom mohli právě hodit právě to seno.
víte co, že bychom prostě vzali barák a se senem a to by mohlo dát dohromady právě ten barn, tak schválně, hele, hodíme tam, dobře, takže takhle ne, barák, takže prej ne, jo, to takhle tam dát farmáře, no tak nějak to propojit prostě musíme, ne, prase taky ne, tak tohle bude hodně těžký. A nebo yes, je tam to s tím zvířetem, takže super. Se zvířetem jsme to propojili a máme teda barn. Super, takže tohoto tam většinou teda humtáčko taky hodím. Budeme mít tím pádem celý baráček a teprve teď si možná myslím, že se nám právě otevře ta možnost tady spawnovat víc těch zvířat. Hele, ale uvidíme, schválně. Barn, je to tady. Hele, vevnitř už něco máme, takže co tady máme? Animal, aha. Takže animal to můžeme propojit právě tady s tím srdíčkem, ano, takže teprve teď se nám odemknul jako to zvíře, nebo v vozovkách, že jo. Tak, super, to bychom měli, tady můžeme teda dát slepici, super, to můžeme dát sem a tady na druhé straně můžeme dát teda koně. Koně teda u sebe teďko nemám, musíme se ho znovu teda vycraftit, což je celkem škoda. Tady podle mě půjde teda to prase, o kterém jsme tady celou dobu mluvili, takže super, ano, prasátko. A tady podle mě bude kráva, no jasně, kráva, ale krávu taky u sebe teďko nemám. Takže to je docela taký naprd. Jak jsme udělali sakra krávu a jak jsme sakra udělali koně? To je trošičku otázka, jako reálně už fakt nevím. To je trošku špatný, protože já jako fakt reálně nevím, jak jsme to propojili lidi, já vůbec nevím. Vím, že to bylo něco s tím senem, že jo? Seno a zvíře, jasně, já už vím. Seno a zvíře, takže zvíře máme tady, super. Tak, zvíře, dáme sem seno a máme koně, super. A jak jsme udělali sakra tu krávu, když jsme vzali... Takhle vzít mlíko a zvíře, to bychom rádi mohli propojit, ne? Když jsme už vlastně udělali mlíko. Hele, mlíko je tady. A zvíře a mlíko nic. Ups, tak to bude trošku těžší, ale teď já fakt nevím, musím si vzpomenout na to, jak jsem sakra udělal zvíře. Teda, krávu. No jasný, počkej lidi, už to došlo. Pablp. No, prostě chápeme se, zvíře a tráva, protože kráva hrozně ráda přežvíkuje, takže vlastně přežvíkuje tu trávu, takže logicky, prostě tráva, no, chápeme se. Dobrý, takže jo, krávu dáme sem, šup, dobrý, a koníka dáme teda dovnitř a tím pádem bude mít i tuhletu část teda hotovou, takže super, koně tu máme. Úžasný, takže tohoto bychom teda měli hotový, doufám jenom, že se mi teď nic nespavnulo tam, a jinak jo, tady koukám, že teda potřebujeme teda tu mulu. To teda nevím, jako sakra, jak se dělá, jako co vůbec reálně znamená mula. Nevím, to budu muset zjistit do příště, protože fakt jako mula, to fakt reálně nevím. A osla, fakt nevím, jak sakra chcete udělat, to maximálně jediné, co mi napadá, takže vezmete koně a dáte k tomu peníze. Víte co, že prostě, že osničku otřese. To by možná dávalo logiku, ne, si myslím. No, koukneme se tady teda dozadu, jestli se tady jenom něco náhodou neodemklo, protože nikdy nevíte. Tamhle koukám, jo, to byla ta, ten slaughterhouse, chápeme se, prostě ta řezdičina. A tady se teda neodemklo vůbec nic, takže díky bohu, že tady vůbec jako nemáme jako nějaký další zase nový věci. Takže tady na tomto ostrově už nám chybí jenom dvě věci a máme ho vlastně kompletně hotovej. Já jsem celkem rád, že jsme toho dneska udělali hodně. Fakt musím říct, že jsme toho hodně udělali. Jako, fakt super. A koukneme se teda ještě reálně sem, jestli náhodou tady teďko nemáme něco, co bychom ještě mohli využít, co třeba už máme, jo, chápem se. Což by mohlo být super, kdybychom tady mohli něco rovnou využít, prosím. Cooked meat, jasně, maso, který je přepečený. Takže to bychom možná mohli vzít teda jakože ohýnek a no, to je nejhorší, že tady na tomto ostrově já budu muset jít až tamhle nahoru. Jaj. Když vezmu oheň a maso, tak by to mělo být jakože upečený maso, nebo vezmete furnensku, tak by to reálně mělo fungovat, že jo, prostě klasicky v Minecraftu, když dáte maso do furnensky, tak to funguje. Takže hele, maso je tady, jedno stačí podle mě, tak, a dáte tam maso a dáte tam teda oheň. A máte teda upečený maso a máte teda další možnost, co se momentálně teďko můžete dát. Já se ještě v rychlosti kouknu sem, protože nevíte, já to fakt jako nevím, co tady teda mám dát, jo, měsíc. Měsíc tam mám dát a já nevím jako jak si udělat jako měsíc. Co takhle vzít slunce, dát k tomu čas a udělat se měsíc, to by reálně mohlo fungovat, ne, hele. O, opečené maso, super, mám tady hořlavý ty zvířátka. Práci. No, ok, zkusíme se teda kouknout ještě teda na ten měsíc, protože ten měsíc mi přijde opět totálně jednoduchý, tak by mi to přijde škoda toho nevyužít. Vezmeme teda
slunce a vezmeme čas, no na 100% to tady bude takhle kolidovat s tím, že to na 100% bude ono, hele, kolidovat, ne, to je to špatný slovo, ne, nefunguje to, cože, čas a slunce ne, jo, tak to je hodně divný, jako reálně prostě slunce, když zapadne, nebo počkej, night, když dáte, no to ne, slunce a night, tak možná, nebo když spojíte slunce a night, tak by to taky možná mohlo fungovat, hele, schválně, ne, tak taky prej ne, no tak to mi teda jako, fakt jako nevím teda, jako co teďko s tím teda mám dělat. Pár minut jsem teďko tady lidi přemýšlel a fakt reálně nevím, nevím. Asi dáme na ten měsíc a tím vykašleme, protože reálně nevím. A že jednou možná vymyslíme, tak možná to tady nějak propojíme. Ale myslím si, že pro dnešní videjko to úplně krásně stačí. Máme docela dost dlouhý video na to, takže asi tak. Uvidíme se příště u dalšího pokračování, kde mám tady teda budeme dělat asi tady mám tady teda tu industriální část a tamhle tu ohnivou část, tu už bychom taky konečně nějak mohli jako rozdělat. Když už máme tady teďko 3 zóny skoro celá kompletně hotový, skoro 4 vlastně, 4 zóny máme kompletně hotový a tyhle ty dvě jsme na nich moc teda nemákli. No, chápem se. Takže asi tak, my se uvidíme příště u dalšího pokračování z dalšího boha v Minecraftu. Tak zatím, čus.